Mě trošku zlobí. Takže ještě jednou dobrý den. Já vás všechny vítám. Uděláme si takový trošku ohřívací kolečko, než se všichni připojí. Většinou to bývá několik minut po 20. Takže já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální koordinátor pro Českou republiku. Všimli jste si určitě, že jsme začali používat nový mail, nebo respektive já jsem začal používat nový mail, je uveden v chatu, takže mail, e-mailová adresa je milan.trčka@skywaycapital.cz. Je to oficiální moje adresa, kterou nadále budu používat, a proto vás prosím, abyste to dali do svých sítí s tím, že všechny odpovědi nebo prostě veškerá komunikace se mnou by měla jít přes tento mail, abych to nemusel chytat po všech mailech, které jsem doposud používal. Takže ještě jednou milan.trčka@skywaycapital.cz. Tolik k mému představení. Já bych chtěl teďka požádat o zpětnou vazbu, jestli všechno funguje. Vidím, že mikrofon mi svítí červeně, kamera taky, nahrávání taky. A co vy? Slyšíte mě? Výborně, slyšíme se. Takže ještě jednou vás všichni vítám. Dneska jsem neměl moc času, nebo dneska ani včera. Ani předevčírem prostě mi to nevyšlo, abych dal vědět, že bude webinář, abych to připomněl, tak snad se pak sejdem i u archivu. Já potom pošlu, aby jsme to mohli sledovat všichni, i ti, kteří se to o tom dneska nedozvěděli. Já bych dneska chtěl vám něco říct ještě o Ecofestu, malinko se k němu vrátit, některé zajímavosti z Ecofestu, hlavně pro ty, kteří jste tam nebyli, ale i pro ty, kteří jste tam byli. Všiml jsem si, že mnoho věcí jste neviděli, takže to bych chtěl připomenout. Pak bych chtěl připomenout produkty Skyway, to je zajímavé téma, něco z Bílé knihy, z White Paperu, který vyšel v souvislosti s tokenizací, a potom budeme mluvit o konferenci a případně dalších akcích a případně se budu snažit soustředit na dotazy. Takže můžeme se do toho pustit. Vy vidíte, já si tady najdu šipku, vy vidíte, vidíte krásnou fotku z ptačí perspektivy areálu Marina Gorce. Vy, kdo jste tam ještě nebyli nikdy, tak musím říct, že to je prostě obrovský zážitek. Já jsem už asi několikrát to říkal, nechci se stále opakovat, že pro mě to je vždycky nejlepší dovolená. Nedá se to srovnat s dovolenými, které strávím někde u moře. Prostě je to zážitek trošku jiného druhu než dovolená. Moc mě to odvazuje, moc mě to naplňuje. A pokud se teďka podíváte z té ptačí perspektivy, tak vidíte, že ten ekotechnopark se zásadně změnil, pokud byste srovnávali fotky z loňska, z předloňska, nebo těch, kdo jste tam byli, tak vidíte, jak se to krásně zelená. A jak už i cesty byly prostě velmi, velmi důsledně upraveny. Bylo to tam prostě jako v pohádce. To jezírko kolem nebo před domem pro hosty, nádherné, všechny ty ovocné stromky, celé to prostředí. Potom, když se podíváte dál, tak to tady je jezero Nadežda, tady vzadu jsou ekodomy, tam jsme se ale nedostali zatím. A vidíte tady ty tři stany, tam jsme obědvali, já jsem to teda nestihl, ale měli tam úžasné jídlo i veganské.
No a potom, když bychom popsali tratě, tak tohle to je nákladní trať s transportérem, kde jezdil Unitrack, kde ten Unitrack i zastavoval pravidelně. To znamená, že jsme si ho mohli prohlídnout zblízka a vyfotit u něj při něm. Tady jsou skleníky, tady jsou, jak jsem říkal, ovocné stromky, které rodily. Já jsem se tam krmil švestkami a samozřejmě jablka jsme trhali. Byli tam investoři, kteří měli plný tašky jablek, protože si očesali svoje stromy, které ve spojitosti s jejich investicí se vysadili Marina Gorce a letos už začali rodit. Takže i ten úrodný humus je tam aplikovaný. A možná jenom připomenu, že tohleto celé byl bývalý tankový polygon. Byla to kontaminovaná půda, nejenom naftou a benzínem, ale i nevybuchlými výbušninami. Byly tam krátery po výbuších. To všechno pan Vinický dal do pořádku, ozdravil půdu, no a vidíte na vlastní oči tu nádheru. Mimochodem, já jsem to říkal, myslím už minule, pan Vinický začínal svůj proslov tím, že mluvil o dalším nevybuchlém granátu, který objevili. Takže ta kontaminace prostě je znát ještě dodnes. No, tady vidíte autobusy, kterými jsme přijeli, jak se tady rovnají. No, bylo nás tam, myslím si, že víc než loni, a loni tam bylo 6 tisíc lidí, letos to ještě spočítané není, ještě jsem to číslo nečet, ale něco podobného, nebo malinko víc. Možná 7, 6,5, 7 tisíc. Takže nádherný zážitek, všechno to jezdilo, vidíte ty tratě, tady je ta trať s převisem, tady hnedka vedle ní je ta původní trať, po které se poprvé projel Unibike, 29. listopadu 2016 a pak tady je další trať s příhradovým nosníkem, po které letos jezdil Delfínek, jezdil tam vysokorychlostní modul a samozřejmě Unibus. A vzadu tady ty obloučky, já to tam mám ještě, myslím, tak mi ta šipka nejde chytit. Já to tam mám, myslím, ještě jednou. Někde. No. A už se to podařilo. Takže tady ty obloučky, vidíte, že to je skoro kilometr, nebo respektive přes 800 metrů dlouhá trasa. To je téměř dokončená těžká nákladní trasa. Tady je ta základní stanice, vypínací stanice. To je těžká nákladní trasa, která se současně staví ve Spojených arabských emirátech, konkrétně v Šarže. Je to těžká nákladní trasa pro přepravu pro přepravu kontejneru. Po ní budou jezdit Unikonty. No, takže tady vidíte pódium, tady je pódium, kde pan Junický měl proslov, ale všude byly plátna a celý to bylo ozvučený, takže ať jste stál, kde jste stál, nemuseli jsme se tlačit přímo před pódiem, ale všude bylo možné sledovat proslov a hlavně slyšet proslov pana Vinického. Proslov jsem posílal, nebo respektive ještě pošlu, já jsem čekal právě na tenhle ten nový mail, který mě umožní poměrně rychleji mailovat, protože já, když odesílám maily, tak mi to trvá hodně přes hodinu po stovkách, jinak to nejde a musím tam dát přestávky, takže není to jednoduchý. Takže od pozítřka ten mail bude fungovat a pošlu ještě znovu proslov pana Vinického a další věci mám připravené pro vás. No,
Takže tolik k prvnímu snímku, podíváme se, co tam mám dál. Tady vidíte otočku, to je ta převislá trať, tady pokračuje za otočkou, to znamená 200 metrů mezi podpěrami z kraje, a potom 400 metrů mezi středními podpěrami a zase 200 metrů mezi podpěrou a vypínací stanicí. Tohle to je ta trať, o které jsem mluvil, kde jsme poprvé viděli Unibike 29. listopadu na současném Ecofestu. Na něm jezdil Unibus, to znamená, že jsme jezdili ve stoje. Já jsem se svez na té lehké trati, převislé trati a svez jsem se v Unicaru s manželkou. Manželka tam byla poprvé se mnou, byla nadšená. Ale nebyla sama nadšená, byli nadšení všichni prostě byli. Proto jsem neodolal a chtěl jsem se ještě jednou zmínit o Ecofestu. Vidíte tady elektrárnu. Hodně o tom mluvím na prezentacích, že ty elektrárny budou na každé vypínací stanici, to znamená tisíce takových malých elektráren na trati. A ty elektrárny samozřejmě budou zásobovat energií stávající trasy, dopravní trasy, ale budou zásobovat energií i lineární města a další spotřebitele. Takže co tam máme dál? Tady vidíte zblízka tu těžkou nákladní trať pro Unicont. Unicontty, o ní jsem trošku už mluvil. Možná ještě řeknu, že těžce se buduje ve Spojených arabských emirátech. Tady jste viděli, že celá délka je tady už zbudovaná, včetně vypínacích stanic, které se dokončují. A začalo se později než v Emirátech, a v Emirátech je těch podpěr méně. Tam je to jenom 400-metrová trať a teďka mluvím o té lehké trati a ještě v podstatě o to a není, ale je těsně před dokončením. Musím říct, že nebylo jednoduché rozjet stavbu a prostě pokračovat ve výstavbě. Já bych tady zmínil snad jenom jednu skutečnost, že pan Unický musel vystřídat 5 dodavatelů vzhledem k tomu, že nebyl spokojen s betonem a vyskytly se tam další problémy. Víte, jak to je, když stavíte doma, tak to jde velmi rychle. Pan Unický říká, že v Bělorusku ta stavba jde 5x rychleji než ve Spojených arabských emirátech, kde prostě neznáte prostředí, neznáte mentalitu, neznáte firmy, neznáte dělníky, protože jenom dokumentace se tam musela minimálně ve 4 řečech se tam musela ta dodavatelská firma se musela vybavit, jsme ji museli vybavit dokumentací ve 4 řečech a přesto to mnohdy nefungovalo tak, jak mělo, protože byli schopni zabetonovat prostě úplně jiné věci, než měli. Třeba elektrikářské krky, ty roury, které tam vůbec neměly být a další problémy. Prostě není jednoduché začít stavět někde, kde to neznáme. Já už bych tady končil. Možná, že si pamatujete, že jsme mluvili o dokončení té stavby v Šarže k 29. červnu letošního roku. Stalo se několik věcí. Mimo jiné zemřel druhý syn pana šejka Maktuma a tak dále. Takže plus to, co jsem říkal, prostě stavba se nám prodloužila i přesto, že přišla jedna,
jedna dezinformace, které dost lituju, že jsem ji zopakoval. Ta dezinformace se týkala dokončení stavby už před 19. červnem, takže to bych chtěl veřejně dementovat. Stavba probíhá, možná jste si všimli, že v posledním týdeníku pana Kiričenka, kde zmiňoval, že se už sundávalo bednění z betonáže stropu, to znamená, že je to opravdu před dokončením, podpěry jsou hotové, podpěry už byly hotové, když my jsme tam byli před 2 měsíci, takže nás čeká, tak jak říkal pan Junický, dokončení této trasy někde do 2 měsíců, to znamená v říjnu. Ty zkušenosti, které tam nabíráme, respektive nabírají naši stavitele, tak jsou k nezaplacení a myslím si, že další stavby budou probíhat potom už rychleji. To, co nás napadá, nás všechny napadá v souvislosti s dokončením první trasy v Šarže, to tady nebudu tak úplně komunikovat, bude to velký zlom, velký, řekněme, velký přínos pro celou planetu, protože ta trať se rozjede i v podmínkách, jaké jsou v Emirátech, a bude to signál pro všechny země, které mají dneska předobjednávky ve Skyway. Víte, že pan Junický se vyjádřil ve svém proslovu dvakrát v tom smyslu, že nás čeká ten dlouho očekávaný okamžik, nás čeká velmi brzy, a potom to ještě na konci proslovu zopakoval a doslova řekl velmi brzy, prostě se budou dít věci, na které my všichni čekáme. To znamená, ty objednávky, které jsou, se samozřejmě na nich se pokračuje, ale očekává se po spuštění první 400-metrové trati podpis dalších 10 objednávek a potom velké množství objednávek má pan Junický připravené k podpisu, nebo bude mít připravené k podpisu, nebo už má připravené k podpisu na Expo 2020, kde budeme mít samozřejmě svoji expozici a zároveň už budeme moct ukázat reálné projekty v bezprostřední blízkosti. Takže tolik k Emirátům. Kouknu na hodiny, ono nám to utíká, já toho mám hodně dneska pro vás. Tady ještě jeden krásný pohled, vidíte vysokorychlostní modul Delfínek, to bylo úžasný, to byl úžasný pohled. Já jsem ho viděl poprvé, asi my všichni jsme ho viděli poprvé v Berlíně spolu s panem Junickým, moc na to vzpomínáme všichni, kde jsme tam byli. No a podruhé jsem viděl tady a je to nádherný pohled, když vidíte, jak jede potom po té příhradové trase, po té těžké dopravní trase, kde se dá jezdit z vrchu i ze spodu. Zároveň tam jezdil ze spodu, to znamená zavěšený unibus. No a vedle, tady to vidět není, ale je to vidět, vidíte ty drobné linky, tak to byl Univind. Ten tam jezdil poměrně vysokou rychlostí, až to bylo slyšet, ten odpor, ten aerodynamický odpor. Takže, jak jsem říkal, když jsme vstoupili do ekotechnoparku, tak prostě všechno jezdilo. Všechno jezdilo ze všech stran. My jsme byli tady uprostřed těch tratí, takže až jste se podívali, kam jste se podívali, vždycky něco jelo, někde něco jelo. No, jak jsem říkal, byl krásný zážitek. Pan Junický mluvil o dronu ve svém proslovu. Mluvil o tom, že jak to známe, že máme vybudované
vybudovaných 5 dopravních modulů, pardon, 11 dopravních modulů, já jsem chtěl říct 5 tratí, šestá se teda dokončuje, tak jak jsem o tom mluvil. K tomu máme 11 dopravních modulů, ale to není všechno. Máme stanice, výhybky, máme mnohakilometrové inženýrské sítě, vodovodu a kanalizace, systémy energetického zajištění se sítěmi s celkou kapacitou přibližně 1000 kW a komunikační a inteligentní řídící systém vybavený senzorovým systémem a technickým viděním. Takže to všechno bylo k vidění na Ecofestu. Teďka k tomu dronu. Pan Novický se vyjádřil o dronu asi takhle, já to zkusím přímo přečíst, abych to neskomolil. Vytvořili jsme nákladní dron, jehož nosnost je 1,5 tuny na základě sériového ruského vrtulníku K-26. Už létá samostatně. Dron je vrtulník, který létá samostatně a po zadané trase bez pilota a dispečera, to znamená, že je robotem. Mnozí si myslí, že dron je rádiově řízená hračka. Není to tak. Ti, kteří tomu rozumějí, včetně armády, jsou v šoku. Jak jste to dokázali udělat v tak krátké době za tak málo peněz? Nám se to nepodařilo ani za 10 let. Abychom mohli dále zlepšovat a pak prodávat tyto jedinečné letající stroje, nedávno jsme získali do osobního vlastnictví malé letiště. Bez letiště jsme neměli kde testovat a certifikovat drony. Takže tady vidíte to letiště a vidíte dron ze spodu, s spodní kamerou a jak jsem říkal, je to inteligentní systém. Já to ještě dokončím, tu citaci. Nám se podařilo udělat neuvěřitelné, vytvořit nejen mozek dronu, vycvičit ho, vytvořit smyslové orgány, včetně technického vidění, ale i vybavit velký a výkonný vrtulník 12 výkonnými mechanismy vyvinutými námi, které během řízení vrtulníku nahradily ruce a nohy pilota. Takže v plně automatizovaném režimu on dostane zadání a jak jsem říkal, v plně automatizovaném režimu on prostě nabere náklad a odevzdá náklad tam, kde je potřeba. Takže je to světová rarita, jako mnoho věcí, dneska jich chci pár jmenovat. Byla to taky světová premiéra loni na Ecofestu, ale protože, už jsem to naznačil, neměli jsme letiště, neměli jsme kde testovat, tak se to zatím neposouvalo. V každém případě, jak víte všichni, máme přednost má doprava, konkrétně budování v Šarže a v Emirátech, v celých Emirátech. Takže to byl dron. Vy jste si asi přečetli, ano, to, co tam je napsané na tom snímku. Pojďme dál. Já bych chtěl teďka říct něco o havarijní situaci. V případě dopravy Skyway mluví se o tom hodně, dostávám otázek na tohle téma, takže odpovím jednoznačně. Já jsem dokonce i tuto otázku dostal v Tanzánii od vládních představitelů Tanzánské republiky, takže jsem podobně odpovídal i v Tanzánii, ale neměl jsem k tomu obrázky, dokumentaci, dneska už ji mám, nebo respektive celá ta simulace proběhla na Ecofestu a kdo jste si toho nevšiml, tak to zkusím zopakovat. Je na to i natočené video, tak se můžete podívat na to video. Takže pokud zůstane z nějakých důvodů náš dopravní modul viset na trati a musím říct, že ty důvody jsou opravdu výjimečné, protože za chvilku uvidíte, že naše dopravní moduly mají minimálně 4 motory nezávisle na sobě, takže i když se jeden porouchá, druhý, třetí, kdyby se 3 porouchaly, tak pořád tam je
ten čtvrtý, nebo dokonce jich je tam šest, jako vidíte za chvilku, těch elektromotorů nebo motokoles. Takže není, je téměř nemožné, aby se něco stalo na trati, něco takového, aby byl sám ten dron nepohyblivý. Ale i přesto, pokud se to stane, tak ten dron si dokáže, protože ten systém, ten senzorický systém sleduje všechny funkce celého modulu, znovu opakuju, všechny funkce. Víme, že, nebo jenom připomínám, že máme i speciální valivá ložiska, které jsou značně předimenzované oproti poruchám. Takže ani v těch ložiskách se není jednoduché, aby se něco stalo. Ale jak jsem říkal, pokud se něco stane, tak ten dron už to ví dopředu, už ví, že se třeba zvyšuje teplota někde v tom motokolese nebo prostě něco se děje a on už dopředu avizuje poruchu a v případě, že se zastaví, tak už si sám v plně automatizovaném režimu dokáže přivolat nejbližší dopravní modul, který je volný a který přijede. Znova pokud v plně automatizovaném režimu, tak jak nám to bylo předvedeno na Ecofestu, přijede, spojí se s tím porouchaným dronem, vidíte, a potom pokračuje v cestě a do nejbližší stanice. Takže tolik ale to není všechno, ale chtěl k tomu ještě říct něco dalšího. Ale je to hlavně odpověď na otázky, co se stane, když dojde k poruše. Takže to je částečná odpověď. Potom samozřejmě celá ta dopravní souprava je vybavena systémem proti vykolení, záložním brzdovým systémem, moduly jsou poháněny, jak jsem říkal, čtyřmi a více motokolesy. Každé z nich může pracovat samostatně. A plně automatizovaný inteligentní systém řízení eliminuje lidský faktor, který je příčinou většiny dopravních nehod. Bez ohledu na počasí nebo denní období systém zajišťuje bezpečný pohyb v podmínkách špatné viditelnosti. Budu o tom trošku ještě mluvit víc. Takže mezi tyto systémy patří automaticky spojující nouzové havarijní odtahové zařízení, pomocí něhož vozidlo, které se pohybuje vzadu nebo vpředu, může odtáhnout poruchané vozidlo do nejbližší stanice. Stejně jako duplexní hlasová a videokomunikace s dispečerem, to znamená, že posádka, respektive cestující, kteří jsou v modulu, tak jsou v neustálém spojení s dispečingem a v extrémních případech mohou být evakuováni přes nouzový východ. Takže to už je opravdu extrémní případ. Vidíte tady pod sedadlem, jsou mimo jiné hasicí přístroje, ale je tam takováhle kladka, která se zavěsí, otevřou se dveře, mechanicky se otevřou dveře, na to je tam takové zařízení, takový kolovrátek a cestující se spustí pomocí téhle kladky, elektrické kladky, se spustí na zem. Takže to je opravdu ta nouzová havarijní situace, ke který si v podstatě nemím představit, jak by k ní mohlo dojít, ale prostě ten systém tam je. A vidíte, že ten systém, konkrétně tenhle systém, není ani tak drahý, jako třeba jiné systémy, jiné záchranné systémy, nevím, třeba záchranné čluny na lodích, na záceánských lodích, které v podstatě stojí několikanásobně samozřejmě víc. No, takže to jsou havarijní situace. Tady vidíte motokoleso, vidíte systém proti vykolení přímo v reálu, ten systém proti vykolení, tady je detail, a ten systém proti vykolení je tady,
jak ho vidíte, jsem tady, je tady, je to takový výňatek z toho celé, z té celé strojovny, ale musím říct, pan Vinský taky říkal, že ten celý systém je složitější než letadlo a nesmátelně složitější než, než třeba automobil Tesla, který tam měl pan Vinický na ukázku. Mimochodem, když mluvím o letadle, tak vývoj posledního Airbusu trval 12 let. Jednoho letadla, jednoho nového letadla trval 12 let, stál 100 miliard dolarů. Tak si všimněte, jak to je nesrovnatelný s našimi dopravními moduly. My máme 11 vozidel hotových za necelých 5 let. A s nesmátelně nižšími náklady. Tam je to o 100 milionech dolarů u nás a, jak jsem říkal, ve srovnání s Airbusem 10 miliard, pardon. Takže tady ještě vidíte třeba ten trojsekční modul. Vidíte, že těch kol je tady 2, 4, 6, 8. 8 motokoles, takže zase znovu opakuji, že pokud jedno se porouchá, tak jich zbývá 7 k tomu, aby jsme se bezpečně vypravili kamkoliv. Buď do cílové stanice, nebo do nějaké nouzové stanice, nebo prostě do té nejbližší stanice. No, já tady mám teďka ještě pár snímků z toho systému vidění a nočního vidění. Vidíte, že ten systém je zase opět patent pana Vinického, vyvinuli to inženýři Skyway. Ten systém vidí v noci i ve dne. Vidíte, že monitoruje jak chodce, tak vozidla. Musím se podívat, že ten systém je schopen identifikovat 90 různých typů objektů a také určovat parametry jejich pohybu. To znamená, že to je zároveň i zabezpečení proti případnému narušiteli nebo napadení a podobně. A nebo naopak kolizi, pokud by před náma to vozidlo. Ale tak tam ten systém je prostě automaticky zabezpečen a několikanásobně jištěn, aby se nedošlo ke styku vozidel, třeba tak, že jedno zůstane stát a druhé jede za ním. A jak jsem říkal, tam už to víme daleko dopředu, že se některý systém přehřívá třeba, nebo prostě, že některý systém detekuje poruchu a už dopředu se ví, že prostě kde přesně se to stalo a to vozidlo, které jde za ním, tak už automaticky se jeho rychlost přizpůsobuje. Já tady něco přečtu, já jsem slíbil, že budu mluvit i o white paperu a tohle to je právě z white paperu, je to text na tohle téma, ale jak jsem říkal, přečtu to, abych byl pokud možno přesný. Takže pro řízení pohybu jako je modul Skyway vybaven kamerami a radary, které jsou schopné identifikovat více než 90 různých typů objektů, to už jsem říkal, a také určovat parametry jejich pohybu, vzdálenost k objektu a jejich rychlost. Kombinace radaru a kamery byla speciálně vybrána inženýry Skyway, společně dokážou identifikovat překážky v obtížných povětrnostních podmínkách, až jsou mnohem nákladově efektivnější než LIDAR, to je detekce a nastavení světla. Tento systém je nejlépe ilustrován konkrétním příkladem. Předpokládejme, že se robot přibližuje k pohybujícímu se transportnímu modulu. Obrázek palubního počítače a informace o jeho rychlosti a poloze ve vesmíru se přenáší do palubního počítače. Algoritmus strojového vidění pomocí obrazových dat určuje typ třídu objektu, v tomto případě se tam simuluje dron, a radarová data se používají k výpočtu rychlosti, kterou se musí transportní modul pohybovat, aby se zabránilo kolizi.
Řídící systém okamžitě stanoví plán činnosti a přenáší data na kola ve formě specifických příkazů. Jakmile palubní systém problém vyřeší, rychlost a poloha modulu se znovu vyhodnotí a informace a směrování odpovídajícím způsobem upraví. Změny trasy lze také provádět na základě údajů ze senzorů, které byly nainstalovány přímo do infrastruktury, což zajišťuje bezpečnost a eliminuje zpoždění. Data z kamer a senzorů jsou přenesena přímo do řídícího centra, kde pomáhají určit trasy pro všechny moduly pohybující se po složitých drahách. Zvláštní pozornost je věnována potenciálně nebezpečným oblastem a stanicím, kde budou instalovány další kamery a přesnější senzory. No, to samozřejmě pokračuje dál, já tady nechci unavovat, hlavně dámy, technickými parametry, ale já jsem to úmyslně přečet, aby jsme si uvědomili, jak dalece je systém vyladěn do těch nejmenších detailů, co se týče bezpečnosti, co se týče poruch a tak dále, jak je všechno zabezpečeno. Tohle video možná znáte, to je pan Junický, který tady přímo na sobě simuluje tenhle ten řídící palubní systém, kdy do modulu nastavil vzdálenost a on sám před tím modulem se pohybuje, on třeba běží, couvá. Pokud jste to video neviděli, tak se určitě podívejte. On se třeba schová za sloup, jo, a ten systém prostě rozpozná člověka od sloupu. On, jak vidíte, sloup se mu samozřejmě nevadí, kolem sloupu projede, ale pokud zaregistruje člověka, tak prostě ten systém vyhodnotí nebezpečí a už se celý ten systém prostě přejde do nouzového režimu, do nouzového řešení, do nouzového řízení a řeší se situace. Takže tady ještě je další simulace, nebo respektive to, co jsem četl z white paperu, tady vidíte, jak ten systém prostě vyhodnocuje všechny objekty kolem, jak každý objekt, a jak jsem říkal, systém je schopen rozpoznat až 92 objektů, hlavně samozřejmě pohybující se živé překážky a tak dále. Takže a všechno to vyhodnocuje, celý ten systém a podle toho přizpůsobuje rychlost, přizpůsobuje celou tu dopravní situaci v tom dopravním uzlu, kterého se to týká. Všechno se to přenáší do centrálního počítače a je to několikrát jištěno, několikanásobně jištěno, všechny ty moduly. Takže to je prostě téměř nepřekonatelný, z mého pohledu, samozřejmě nejsem odborník, nepřekonatelný systém a v podstatě se podle mě nedá ohrozit. No, podívám se na hodinky, hodiny nám utíkají. Tady máte ještě seznam vozidel, vy víte, že jich máme hotových 11, z těch 11 vozidel se připravují další modely, to znamená, jsou tady trojsekční moduly, dvojsekční moduly, jednosekční moduly, vždycky červeně tady vidíte moduly, které byly k vidění na Ecofestu a které byly v provozu, takže vidíte, že jich bylo 10, pardon, ne 11, 10 jich bylo v provozu, celkem 11, to znamená všechny moduly jsme mohli vidět. A jak jsem říkal, bylo to krásný koncert, když 11 modulů se v pravidelných intervalech kolem vás projíždí. Je to prostě nádhera. Takže jestli chcete tady u toho se trošku zastavit, je toho tady hodně, ale možná si to vyfoťte nebo něco takového, nebo vám to pošlu.
Vidíte, co všechno se připravuje. To znamená, to, co není červený, tak ještě není, ale připravuje se to k další výrobě a k další certifikaci. Pojďme dál. Slíbil jsem něco o produktech Skyway. My jsme zvyklí hodně mluvit o dopravě, hlavně ty první dva roky, kdy já prezentuju, tak jsem prezentoval v podstatě jenom dopravu. Pak jsem k tomu nesměle přidával lineární města, ale vidíte, že tady je spousta dalších produktů, které my v podstatě nekomunikujeme, investoři je neznají. Chtěl bych je tady jenom v rychlosti připomenout. Takže my známe městskou dopravu, vysokorychlostní dopravu, nákladní dopravu. Pak tady je produkt mosty a nadjezdy. To už jsme viděli na Ecofestu loňském, na Ecofestu 2018. Ten malý most pro pěší. A samozřejmě víme, že byl postaven za 14 dní s nesmatelně nižšími náklady, než by bylo potřeba na výstavu klasického mostu. Ale samozřejmě, že se dá tenhle most předpjatých materiálů se dá dimenzovat na jakékoliv zatížení. Takže to je náš produkt, který je připraven k implementaci a k rozvoji. A má to řadu výhod. Já se tady podívám, co bych z toho mohl vytáhnout. No, ono, já už jsem to hlavní řekl, nesmátelně rychlejší výstavba, je to celé bez teplotních spojů, to znamená bez dilatačních spár, bez ohledu na délku mostu, náklady na výstavbu se snižují 2 až 3x. A mám tady napsané, nebo vícekrát, to záleží na terénu, kde se staví. No. Takže myslím si, že rozhoduje rychlost a nesamotelně nižší náklady a samozřejmě trvanlivost. Jo, víme, že naše předpětý materiály mají trvanlivost 100 let. Pojďme dál, aby jsme to stihli všechno. Takže mluvil jsem o mostech. Pojďme si něco říct o přístavech. Námořní přístav, to je, on tady je poměrně špatně vidět, tak ho dáme takhle. Máme dva produkty, jak samotný přístav, námořní přístav, tak přístavní doprava. Takže my v několika desítkách kilometrů od pobřeží dokážeme vybudovat přístav. Tady nemusím vůbec mluvit o tom, jak nesrovnatelně nižší jsou to náklady na výstavbu, že se to dá stavět prakticky kdekoliv, že není potřeba prostě se přizpůsobovat pobřeží, tak jak to prostě u klasického přístavu je potřeba, že ten přístav v plně automatizovaném režimu se prostě vyloží a naloží u toho přístavu loď a bez překládky, bez logistické náročnosti, to znamená bez skladišť, které jsou potřeba budovat u klasických přístavů, je to přímo na trasu a přímo se to dodává prostě do cílové stanice, to znamená odběrateli. Takže to jsou přístavy, to je další produkt, já se ještě vrátím, aby jsme měli přehled, co tam je dál. Velmi zajímavé. Velmi zajímavá je nákladní doprava. To jsou převážně technické parametry. Je to prostě nesrovnatelně nižší investiční náklady, nesrovnatelně nižší provozní náklady. Vidíte, že všechno, už jsem o tom trošku mluvil, že všechno je v plně automatizovaném režimu nastavený. Že jenom ten dopravník, co týče sypkých hmot, ten dopravník, který jsme viděli na Ecofestu, má
má obrovské výhody vůči klasickému dopravníku a že z toho dopravníku se to přímo sype do unitraku, který je prostě zase v plně automatizovaném režimu, prostě dojede do cílové stanice a tam se zase vysype, tam se vyklopí tenhle ten prostředek a jde to dál. Takže bez zásahu lidského to prostě funguje, jak jsem říkal, v plně automatizovaném režimu. Já teďka trošku spěchám, abych to všechno stihl. Potom tady máme mosty, nadjezdy, o tom jsem mluvil. Dráhy. To je další produkt. Nevím, jestli o tom víte, já jsem o tom snad ani nemluvil, nebo možná já tak mezi čtyřma očima někde, ale na veřejných prezentacích myslím ne. Je to speciální typ betonu, který nepotřebuje dilatační spáry. To znamená, že to je potřeba, nebo takhle, největší potřebou pro takovýhle druh betonu, největší potřebu mají letiště. Jo, tak, aby tam nebyly dilatační spáry, aby se ty desky prostě nekroutily nebo nevystupovaly ty spáry proti sobě. To dělá velké starosti u výstavby letišť. Ta plocha nebo ta deska betonová je nižší, nebo respektive je tam potřeba daleko méně betonu. Celá ta deska se v podstatě vyleje najednou, kde se zakomponují ty naše předpjaté struny. A tady mám dloužku 30 až 50 cm. Pardon. Ano. Takže já to snad shrnu jenom takhle. Použití strunových technologií při výstavbě přistávacích drah sníží náklady o 20 až 30 nebo více procent a současně zlepší jejich výkonnost a prodlouží životnost. Pojďme dál. Máme tady, abych něco nevynechal, vysokorychlostní dopravu. Tady to známe, to komunikujeme stále. Na všech prezentacích o tom mluvím, nebo mluvíme všichni lídři. Snad jenom bych z toho vytáhl, že objem vysokorychlostní meziměstské dopravy je až 1 milion cestujících při kapacitě mobilního modulu 6 osob. Tohle jsem prezentoval v Tanzánii a byla z toho velká diskuze, bylo tam velké počítání. Nakonec jsme to samozřejmě vykomunikovali. Neměl jsem ještě tyhle podklady, které tady teďka mám, ale nějak jsme si to tam ustáli. Tady to nám potvrzuju do toho českého prostředí. Samozřejmě, že až v říjnu poletíme, takže v tom můžeme pokračovat v této diskuzi. Budu vybavený podklady na tu diskuzi, takže se na to těším. A ještě bych tady vyzdvihl to, co jsme třeba nekomunikovali. No, tohle jsme komunikovali. Náklady na vysokorychlostní dopravu jsou až pětkrát nižší než náklady na dopravu vysokorychlostních železnic a vlaků s magnetickým polštářem a letadel. Takže až pětkrát nižší než vysokorychlostní železnice. Investiční náklady se pohybují od 3 milionů amerických dolarů na kilometr. Ale to většinou o tom mluvíme. Takže pojďme dál, aby jsme to stihli. Městskou dopravu, tady bych se snad vůbec nezdržoval. Náklady na městskou vysokorychlostní dopravu jsou dvakrát nižší než náklady na dopravu třikrát nižší než tramvají, pětkrát nižší než jednokolejka. Takže to jsou náklady na provoz, samozřejmě na investiční náklady, třeba ve srovnání s metrem jsou tam to je od 100
milionu dolarů na kilometr výš a my to máme, jak jsem o tom mluvil, 3 miliony dolarů. Takže to je prostě nesrovnatelné, co se týče investičních nákladů. Pojďme dál. Mám tady ještě dvě věci, asi tu... Teďka bych chtěl zmínit vakové sklo. Ten bombonek si nechám nakonec. Vakové sklo, oni to jsou všechno bombonky, ono se nedá prostě z toho vytáhnout něco. Já musím říct v tuhle chvíli, že já když si připravuju ty prezentace pro vás, tak mě to tak oslovuje, mě to vždycky tak nadchne, protože vždycky si říkám, já jsem v tak dobrých rukách, já prostě jsem... Já to, co chci říct, řeknu až na konci, pokud si na to vzpomenu. Prostě nikdy nelituju toho, že jsem ve Skyway. Naopak, já každý den děkuju tomu rozhodnutí, který jsem před 3 lety udělal a jsem nadšen. Jsem nadšen, když studuju nové materiály, když připravuju novou prezentaci, tak jsem vždycky jenom nadšen, protože vždycky si buď zopakuju, nebo dovím věci, které prostě na téhle planetě nemají obdoby. Jenom ta rychlost, jak jsme se dostali k tomu, co máme dneska, tak to nebudu stále opakovat. Říkal jsem srovnání třeba s vývojem nového letadla a tak dále. Ale pojďme k těm vakuovým sklům. To je taky bombónek, tak jako ten poslední. Vakuové sklo, to je velké téma. Jenom v Americe, v USA se vydá na vytápění a chlazení budov nebo na ztráty způsobené okny, takhle doslova, více než 25 miliard amerických dolarů ročně. A teď si představte, že samozřejmě ty stávající vaková, jak se tomu říká, vaková skla, to není vakuum. Je to napuštěné nějakým plynem, který, řekněme, že vede, je to, řekněme, izolant, ale není tak dokonalý jako vakuum. Vakuum není jednoduchý vyrobit. Vakuum, já tady musím přečíst, asi to trošku pamatuju, ale radši to přečtu zase. Utěsnit dvě skleněné tabule tak, aby mezi tím šlo udělat vakuum, to není jednoduché už samo o sobě, ale taky to není jednoduché, protože že ty obě skla musí odolávat 10 tunám na čtvereční metr povrchu skla, to znamená ty zátěži z toho atmosférického vzduchu, ta zátěž představuje 10 tun na metr čtvereční. Takže je potřeba tam dávat buď to skleněné kuličky, tenké nerezové desky nebo keramické destičky. Ty se tam musí instalovat v krocích po 20 až 40 mm, přičemž to vakuum nebo to rozpětí mezi skly je se pohybuje od 0,05, to znamená 5 setinami až 1/10 mm. A pokud takhle celý svět, ono se tady někde popisuje, že jsou na to různý programy a celý svět prostě tvrdošíně, tvrdohlavě, tady je takový zajímavý překlad, prostě usiluje o to, aby jsme dokázali vyrobit vakuové sklo, protože víte proč? To vakuové sklo dokáže vyvinout nebo dokážeme tím nastavit izolační vlastnosti, který se rovnají téměř 100%. To znamená, že je to téměř 100% izolant. A já to tady někde mám, abych použil ty slova, ale ne, není tolik času. Snad vám stačí ten to moje podání. Takže celý svět prostě usiluje o to, aby jsme to dokázali vyrobit. No a pan Junický nemá na to patent. Teď nevím, co k tomu mám jíst dodat. Prostě pan Unický má to patent a je to připravený k realizaci. Představte si, že
obyčejný teplý dům s cihlovými stěnami o tloušťce 1,5 metru a vedle toho stojí stejný dům s tloušťkou stěny 15 až 20 mm vyrobený z vakových dvojskel. A ty oba domy mají srovnatelnou tepelnou schopnost, nebo schopnost tepelně izolovat. Takže to prostředí v těch domech je v obou těch domech je prostě stejné. Jo, ta teplota je stejná. Při stejném vydání energie. Takže ještě jednou. Ten cihlový dům má stěny o tloušťce 1,5 metru a je bez oken. A vedle toho stojí dům stejně teplý, je tady takovýhle překlad. Stejně teplý dům, to znamená dům vevnitř je stejná teplota, ať v zimě nebo v létě, bez vytápění, který má tloušťku stěny 15 až 20 mm, vyrobený celý ze skla. No. Takže to jsou věci, které mě prostě odvazují. A pojďme už na ten poslední náš produkt, a to už jsou lineární města, a tady už se mě to hodně daří prezentovat, už to není tolik neuvěřitelný, jako bývala kdysi naše doprava. Ty první prezentace byly opravdu, narážely opravdu na nevíru, na úsměvy a tak dále, takže jsem si nedovolil prezentovat něco víc, ale postupně jsem se dostával do těch prezentací o lineárních městech, takže víme, že ty lineární městečka jsou založeny na pěší dostupnosti, že během několika minut se dostaneme do práce, do školy, za zábavou, za koníčky, že máme kolem sebe zelenou trávu, že máme na střeše úrodný humus, kde si můžeme pěstovat své vlastní potraviny, že se dokonce uvažuje o tom, že ta výstavba těch domů nebo celých těch takovýhle zástavby má až o 30% nižší náklady. A co se týče provozních nákladů, tak tam můžeme mluvit o tom, že to je v podstatě téměř zadarmo, pokud bychom si to postavili sami, pokud si to pronajmeme, tak samozřejmě budeme platit nějaký nájem, ale nesrovnatelně nižší, než bychom platili v klasickém osídlení, sídlišti. A že dokonce i v tom nízkém nájemném můžeme mít zakomponovanou cenu jak horizontálních, tak vertikálních výtahů, jak tomu pan Janický někdy s oblibou říká. To znamená dopravy Skyway, jak horizontální, tak vertikální. Takže ještě dovysvětlím, prostě my se tady z toho našeho domečku, ale já jsem řekl domečku, ale může to být dům, v jakékoliv rozloze, velký, malý, to je jedno, ale během, já nevím, 5-3 minut se dostaneme k téhle věži, tady si vertikálním výtahem vyjedeme ke stanici, buď jenom jedno patro, tady k té vysokorychlostní dopravě, anebo více pater k té vysuté dopravě, a to je horizontální výtah. No a potom vertikálním výtahem jedeme na místo, na které potřebujeme. No, takže tohleto může být zakomponováno do ceny nájmu a přesto ta cena nájmu bude nesrovnatelně nižší než u klasického osídlení. Takže si pojďme ty věci dát dohromady. My bydlíme v naprosto čistém prostředí, protože budou se osidlovat samozřejmě místa,
které jsou naprosto, naprosto vyhovující pro život člověka. Takže v naprosto čistém prostředí bydlíme, kolem je tráva, děti si hrají, máme svoje vlastní potraviny, musíme si je samozřejmě pěstovat sami, můžeme i pěstovat soused nebo jeden z těch, co bydlí kolem nás a který ho to baví. To jenom na vysvětlenou, protože na to dost narážím, na nepochopení, že já to neumím a tak dále, nebo nechci, mám svoji práci. To je samozřejmě v pořádku, ale už párkrát, když ojediněle, jsem se setkal s názorem, který naprosto preferuju, že když do zaměstnání chodit prostě nemusíte. Když žijete v energeticky soběstačném domě a v potravinově soběstačném domě, kde v podstatě nepotřebujete, v domě, který v podstatě nemá náklady, pokud si ho koupíte, pokud neplatíte nájem, tak ta potřeba chodit do práce je minimální, v podstatě jenom, když mě to baví. Takže koukám na hodiny. No, já už jsem snad všechno řekl o těch. Snad jenom ta nízké náklady na stavební dopravní služby, to už jsem řekl. A co se týče nákladů na pozemek, představte si, že naše trasa je obecně několikanásobně, a jo, tady už to mám, má stokrát nižší náročnost na alokaci půdy, obecně, ale pokud použijeme tenhle ten způsob osídlení, tak v podstatě nemá žádný nárok na alokaci půdy. Protože to, co tady vezmeme té půdě, tak přeneseme na střechu, a to samé v těch veškových budovách. Přeneseme prostě na střechu. Takže ta půda, o kterou bychom tady přišli dole, v oblasti základu té budovy, taky přeneseme na střechu. No a po trasách Skyway, pod trasami Skyway samozřejmě se pěstovat dá, tam ten zábor půdy v podstatě není, nebo je minimální. Pokud bychom řešili dopravu ve městě, tak tam nepotřebujeme podpěry a tam se využívá jenom vysutá doprava, tak, jak to ukazuju tady, takže tam nepotřebujeme ani alokovat půdu na podpěry, takže tam je opravdu alokace půdy nulová v těle těch zástavbách. No. Tak je to tady hodně, znáte to, hodně o tom mluvíme, jenom jsem chtěl připomenout některé věci, nebo některé věci, které se třeba ani stihnou na těch veřejných prezentacích. Myslím si, že tenhle ten způsob žití, tenhle ten způsob bydlení a tenhle ten způsob dopravy. Já bych tady chtěl ještě říct, hodně taky narážím na to, že je o tyhle ty domy obrovský zájem a každý bychom je chtěli samozřejmě, a já samozřejmě taky. Ale že prostě jednoznačně to je součást dopravních cest k Skyway a že není v úmyslu pana Hyneckého, já plně chápu, prostě ty domy stavět někde jinde. Ty domy jsou koncipované tak, aby byly energeticky vybavené stratí Skyway nebo zásobené, aby byly napojené na dopravu Skyway, to znamená, že tam nejsou komunikace, nejsou tam asfaltové silnice a všechno to je prostě koncipované tak, aby to bylo co nejvstřícnější k životnímu prostředí, takže se to nedá vytrhnout z tohohle konceptu a postavit někde jinde prostě nedá. Prostě by to ztratilo efekt, což samozřejmě pan Janický nechce. Navíc se na to teďka nebude soustředit, protože jak už jsem i dneska říkal a říkám stále, dneska se soustředíme
pan vždycky se soustředí hlavně na dokončení prvních projektů ve Spojených arabských emirátech, to znamená dokončení nebo uvedení dopravy na trh. Potom přijdou na řadu lineární města a další projekty, znamená jak to vakuovisko, tak dráhy, tak to všechno ostatní, mosty, nadjezdy, přístavy a podobně. Takže to všechno nás čeká a nemine. Není to o tom, že jak taky mimo jiné pan Junický řekl ve svým proslovu, není to o tom, že jsme vymysleli iPhone, který stojí $1000 a může si ho koupit každý. Srovnával to s firmou Apple. Taky upozorňoval na to, že firma Apple přišla s iPhonem až, myslím, po 12 letech. My jsme přišli s naší dopravou po 4 letech nebo po necelých 5 letech. A je to prostě nesrovnatelně náročnější projekt než iPhone. iPhone, jak jsem říkal, stojí, nebo jsem ještě neříkal, iPhone stojí $1000 a naše projekty začínají na $100 milionech. Začínají. Takže a je tam potřeba prostě vymyslet všechno, nejenom dopravní infrastrukturu celou, ale i celé zabezpečení a to všechno, o čem jsme dneska trošku mluvili. Já bych tady chtěl říct ještě něco nakonec, podívám se, jestli tady ještě něco nemám. Jo, ještě abych nezapomněl, chtěl bych vás všechny pozvat na 29.9.2019 do Brna na naší konferenci, na kterou se moc těším. Těším se na všechny z vás, těším se na všechny, s kterými se sejdeme. Myslím si, že ty poslední naše konference hovoří sami za sebe, stále nás je víc a víc. Naposledy nás bylo 70, 67. Musím říct, že to je oslava toho všeho, co pan Junický dokázal, že se tam sejdou lidi, kteří jsou podobně naladění a že prostě takovou atmosféru prostě nejde nahradit. Stejně to bylo v Marinagorce, stejně to bylo na Ecofestu, nebo ne stejně, ale podobně. Samozřejmě tam to bylo trošku jinak zaměřené než naše konference, ale přesto vás zvu všechny na konferenci, protože, jak jsem říkal, je to oslava. Já budu posílat pozvánky, já si posílal pozvánky už do messengerových a do WhatsAppových skupin. Budu je posílat mailem tento týden. Pokud o tom ještě nikdo nevíte, tak znovu opakuju, 29. v Brně, je to v Novém Hávu, znovu v novém hotelu, hotel Sono. Vidíte tady, jak ten hotel vypadá, nádherný hotel. My jsme ho objevili teďka nedávno. Sama Nina byla z toho nadšená. Společně jsme se shodli, že jak je možný, že jsme ho prostě přehlídli v tom Brně a jsou tam nádherný prostory, který tady vidíte. Takže se moc těším na všechny z vás. To všechno, co jsem tady nestihl říct, to všechno třeba z white paperu, ty hlavní zásadní informace o tokenech a o ty blockchain platformě, tam budeme komunikovat. Budou tam vystupovat lídři z České republiky, Miro Hledíš, Ruda Weigl a tak dále. I Míra Kuchválek tam bude vystupovat, bude tam mít prezentaci o Tanzánii. Takže se všichni těšíme. Tady jste si možná zatím stačili obsát, že začínáme v 10 hodin registrací. Znova pokud je tedy 20. Cena je 600 korun.
cenu jsme velmi zásadně upravili, myslím teda dolů. Takže pokud byste chtěli platit přes kabinet, tak to je 27 amerických dolarů na tuhle adresu, kterou znáte, tady si opište, je to můj kabinet. Takže já to pak samozřejmě přeposílám, nebo prostě já si s tím poradím. A tam je potřeba zaplatit ten hotel a zaplatit coffee break, zaplatit to všechno, co je potřeba zaplatit. A já se těším, že nás bude tolik tentokrát, že nebudeme muset doplácet více jak polovinu na náklady, které tím vzniknou. Ale neříkám to kvůli tomu, já to říkám hlavně kvůli tomu, aby jsme se tam sešli, abych vás viděl, aby jsme se viděli vzájemně, aby jsme se vzájemně poslechli, vyslechli, aby jsme si mohli popovídat s kolegy, investory, aby jsme se mohli popovídat o tom, co kdo viděl na Ecofestu s těmi, kdo tam nebyli, aby jsme se mohli popovídat o tom, co se podařilo, o té úžasné oslavě třeba v Minsku, aby jsme se mohli popovídat i o těch zahraničních akcích, kterých se zúčastňujeme, aby jsme si mohli popovídat třeba o cestě do Šarjah, do Dubaje, o tom, co jsme tam zažili a tak dále, a tak dále. Těch témat je hodně, takže znovu opakuju, těším se na vás. Na závěr bych chtěl říct ještě jednu věc, ještě než to tam dám. Já bych tady ještě vytáhl z proslovu pana Vinického jednu krásnou, úžasnou větu. Já jsem tu větu objevil až při třetím čtení, nebo neobjevil, ale uvědomil jsem si, jak to je silná věta. Já ji přečtu. Pokud vezmete globus a otáčením náhodně tkněte prstem na libovolné místo a posoudíte úroveň rozvoje tamních dopravních komunikací, pak v 99% případů uvidíme, že tam je zapotřebí Skyway. V 99% případů na celé planetě. Znova opakuji. Takže ono to ještě pokračuje, samozřejmě, já to nebudu číst dál, ale tady je potřeba si uvědomit, že nás čeká jenom v dopravě. To je ta jedna, myslím, z 9 věcí, které teďka připravujeme, které jsem teďka četl, které jsem teďka popisoval, tak jenom v dopravě nás čeká tak úžasný rozvoj. Zkuste si představit, že za 2, 3, 5 let se naplní to, co jsem teďka četl naposled, tu poslední větu. Z 99% případů na celé planetě, v 99% případů potřebují Skyway. A my budeme mít za 2, 3, 5 let miliony objednávek. Znova opakuju, miliony objednávek. A na to se moc těším a do toho vás všechny zvu a pojďme pozvat ještě další lidi, pojďme pozvat další lidi k tomu, aby se zúčastnili toho, to je ojedinělé velkolepé akce. Když mluvím jenom o dopravě, tak opakuju slova pana Vinického, že to je největší biznis v historii lidstva, ale to není jenom doprava, jsou tam další věci, tak jak jsem je četl. Nemluvil jsem o Spaceway. To všechno nás čeká, to všechno je naše budoucnost. A to všechno, a tady musím připomenout to, co jsem už nakousnul, my dneska oslavujeme 3letý výročí s manželkou mojí první registrace, nebo mojí registrace ve Skyway. A já jsem si dneska řekl manželce, udělal jsem dvě věci ve svém životě, za které se nestydím. Ta jedna věc je, že jsem poznal tebe, teď myslím manželku, a ta druhá věc je, že jsem vstoupil do Skyway. Je to něco, co mě změnilo život, je to něco, čeho nikdy nebudu litovat, je to něco, co mě naplňuje každý den, co mě naplňuje, když vstávám, když pomyslím na to, co mě čeká, tak prostě žiju.
prostě žiju s velkým očekáváním, s velkou nadějí, s velkou radostí, protože takovýhle projekt prostě není jednoduchý. Vůbec v historii takovýhle projekt potkat, být na tom správném místě v tu správnou minutu a u těch správných informací. Takže tím bych chtěl končit. Možná ještě citát pana Richarda Bransona. Je to moje téma. Už jsem ho jednou použil někde a myslím si, že ho použiju vícekrát, protože, jak jsem říkal, to je moje životní logo nebo můj slogan. Příležitostmi nepohrdej, jsou jako pošťák, nikdy nechodí dvakrát s toutej zásilkou. A to je to, co mě přivedlo do Skyway. Já jsem z začátku, ta první myšlenka byla taková, že jsem si říkal, tohle to je velký sci-fi, toho já se nedožiju. Ale přesto jsem ještě ten den získal takovou informaci, že jsem se rozhodl. A ještě ten samý měsíc, v září před 3 lety, jsme investovali ne jednou. Ten jeden měsíc jsme investovali 3x s manželkou. Takže ještě možná to, co předchází tomu výroku pana Bronsona. Když ti někdo nabídne úžasnou příležitost a ty nevíš, jestli ji zvládneš, tak řekni ano. Jak ji zvládnout, se naučíš později. A to je třeba, dneska jsem měl schůzku s Ivetkou, s naší velmi perspektivním lídrem. A to je přesně to, co prostě se na ní projevilo. Když do toho vstupovala, tak to bylo pro ní velmi těžké. A dneska není den, kdyby neregistrovala nového investora. Takže to je poklona pro Ivetku a poklona pro vás všechny, kteří jste podpořili projekt Skyway, a těšme se na tu budoucnost, která nás čeká každým dnem, každým okamžikem. Přeji hezký večer, omlouvám se za to, že jsem přetáhl. Mějte se hezky, mějte se krásně.